Já tady mám Soňu Mihulovou, vítězku závodu na 24 hodin. Soňo, jak se ti ten závod líbil a jaký z toho máš pocit? Mně se závod líbil moc, ještě jsem nikdy neběžela 24 hodin a bylo to tady strašně super. Výborný občerstvení, výborný organizátoři a strašně moc jsem si to užila. I běžci byli super, všichni jsme se podporovali, takže se mi to moc líbilo. A jakou vzdálenost si teda největší běžela doteď, když říkáš, že si 24 ještě neběžela? No nejdelší, co jsem běžela, tak bylo 100 kilometrů zatím. A na jaký tratě se specializuješ teda? No, já se vlastně moc nespecializuju, já si jen tak jakoby běhám, že mě to baví spíš. Takže jezdíš pravidelně na nějaký závody nebo vůbec? No pravidelně ne, já se účastním jako moravského ultramaratonu, tam se mi to líbí moc, anebo na dráze běhám za Vyškov, nějaký takový jakože 3 kilometry a tak, ale to je strašně krátký. Takže předpokládám, že s tím výkonem 165 km jsi asi spokojená. Docela mě to vlastně překvapilo, že se to tak docela povedlo. A dá se teda čekat, že tě uvidíme ještě někdy třeba tady v Sušici nebo na jiných ultrazávodech? No já bych určitě ráda. Semka bych určitě ještě někdy zavítala. Dobře, tak já ti děkuju za rozhovor a budem doufat, že tě tady uvidíme třeba na podzim nebo příští rok. Děkuji. Tak super.